dej dolů, ty nejdeme dolů. Běž dolů. Běž dolů, říká. Betinka, Mark, dej dolů. Mám tě vzít za tlapku a otáhnout, jako v tom videu, s tím boxerem, co? Šup. Běž. Betino, nezlob. Ty jsi komediantka, viď? To máš štěstí, že jsem tě dostal tam odsaď. A teďka tady máme před sebou tady tyhle schody, ne? Tak jdem na to. No, ani artičet moc nejde, podívej. Ty packy. Ona jde s jednou packou. Běž.